Oldřich Bakus, bývalý kapitán Dukly Jihlava, nyní ředitel společnosti Auto Vysočina SRO, partnera Dukly Jihlava, který pro novou extraligovou sezonu navýšil výrazně podporu pro Duklu Jihlava. Oldo, v čem spočívá podpora Dukly Jihlava? Tak samozřejmě Dukla Jihlava je pro mě srdeční záležitost, že hrál jsem tady dlouho, dělal jsem kapitána a jsem rád, že můžeme Dukle pomoct nějakým způsobem. Odehrává se to ve více rovinách, ať je to buď to finanční podpora, anebo že rozšíříme vozový park pro Duklu Jihlava, aby noví hráči ze severu mohli jezdit našimi autama. Jak ty jsi prožíval osobně tu sezonu, která před chvíli skončila, playoff baráž? Tak prožíval jsem ji asi jako tady většina fanoušků Jihlavy. Samozřejmě jsem klukům fandil a baráž byla super, kluci bojovali a absolutně jsem chodil na všechny zápasy a myslím, že si to určitě zasloužili postoupit. V té baráži to nebylo nějaký náhodný, kluci bojovali a byli lepší než ty ostatní manšafty. Před 13 lety právě jako kapitán Dukly Jihlava si přivedl Duklu do extraligy. Jak vzpomínáš na tu barážovou sérii s Českými Budějovicemi? Tak samozřejmě byla to euforie. Tady v Jihlavě chodilo strašně moc lidí. Lidi jezdili do Budějovic, autobusy, štrudly aut. Bylo to nádherný, proto jsem přál klukům, aby tohle prožili taky. Ale samozřejmě taky přeju, aby to dopadlo líp než minulé. Ale myslím, že je to dobře nastavený a že to dopadne dobře. Takže to přání do nové sezony pro Duklu Jihlava bude, ať je to lepší než před 13 lety. Tak určitě, ať samozřejmě bude tady cíl se udržet a já tomu věřím. Samozřejmě nechce, když se pár zápasů prohraje, nechce podlehnout nějaký panice. Fanoušci musí být trpěliví, musí ten mančat určitě nějakým způsobem sehrát, ale myslím, že budeme hrát důstojnou roli v té extralize. Dobrá, díky moc, ať daří teda Dukla Jihlava a i tobě tady v podnikání. Díky moc. Jo, děkuju moc. Taky.